pokračuje Mixeršou na očku dneska. Dneska s Kuťákem a s Fancy. A Hurricane Factory má pro vás co? Voucher, viď? No, je to tak, ale lidi nevědí, co to je Hurricane Factory, takže co to je? To je, no tak nechceš to nějak předvíst? Já tam byla, ale já jsem si to neskusila tam. A ty no tam... a teď už tady můžete vidět vlastně na plazmě. Tady můžete vidět, je to takový větrný tunel, který vlastně simuluje pád, řekněme, když byste si chtěli skočit padákem. Já jsem tam byl, přátelé, a to je docela prča. Ježíš, já se bojím, co jdeš dělat. No, to není zase taková prča, ale ono to, já jsem trénuju, takže jsem prostě lehnete na takovouhle madračku, takhle, a děláte. A jsou tam dva? Ne, ne. Je tam jenom jeden asi. No a takhle se to prostě učíte. Musíte to držet takhle, jo? Ten z vás, co to vyhraje, tak pamatujte na mě, vzpomeňte si na ten krásný obrázek. Takhle ona... musíte vejít. Takhle, ona takhle. To není. Ano, ano. Víte, to jsem já. Já myslím, že to je lepší tohle. To jinak já. Ono to není úplná sranda, co jsem takový dělal, když tam byl můj kamarád, ale samozřejmě u toho je tam instruktor, který samozřejmě pomůže, že jo, i kvůli bezpečnosti a tak. A ten voucher vyhrajete, když jako nejrychlejší odpovíte na otázku, jaké jsou rozměry tunelu. No a to najdete na hurricanefactory.com. Hurry, teda dvě do tam jsou, ne hurry, prej. Hurr, itsanefactory.com. Říkal jsem to správně? Prosím vás, je to v Praze, když to dáte prostě do Google, určitě to najdete, jo. No, máš tam nějakou SMS-ku? Tak, zopakuju ještě rozměry tunelu. Soutěžní otázka je, jaké jsou rozměry tunelu? A najdete to na webu hurricanefactory.com. Ahoj, prosím, puste, zahrajte Alvaro, Soler a Sofii. Máš to a hrajeme to pro Martina. Martine, užij si tenhle bezvazvonk. Sledujete Očko, soutěžili jsme tady z Hurricane Factory a už tady máme výherce, takže se připravte. Da-da-da. Bude to výherkyně a konkrétně Romana Vařečková. To je krásný, krásný jméno má Romča. To mi taky zatleskáme.